Už. Takže ještě jednou, co to je teda stárka? Nebo jak jsme to říkali? Zavádět. To je... To je kluk s holkou a oni chodí po barákách prostě v páru. A každý má svoji stárku, ale ten hlavní Co je stárka? Stárka To je jako přítelkyně. Ne. Jo. Jo. A prostě on ju zavádí prostě po barákách, aby ju připravil na svatbu prostě. Chodí v kroji a on ju připraví na svatbu. A v těch krojích je pak posezení, tam tancujou. A až to skončí, tak druhý den, nebo prostě co nejdřív, jako by mělo by to být hned po tom, co skončí posvícení, je svatba. A oni po té svatbě prostě jdou znova zavádět. Ale tentokrát už je to... Proč? No, jako to... Když už jsou svoji. No ale zavádět jenom prostě, to už není jako úplný zavádění, to už je jenom prostě pochlubit se, jakoby. To je, Jo, jako taková, je to zaváďka, jo, je to jenom taková zaváďka, no. Že se nezavádí úplně taková Takže zaváďka. moc krát ti děkujeme, že jsi nám vyslovil jihomoravské tradice. Bylo to velice poučné. Není zač. Mhm. Naschledanou. Naschle. A dobrou noc.